kámo, to si děláš prd... Jo! Vítám vás u další videa z Brawl Stars. Dneska tady máme veliký opening a nový intro, juchu, nebo spíš starý intro, o tom jsem s váma chtěl mluvit. V minulém videu jsem házel anketu, jestli chcete intra nebo nechcete intra, 85% z vás hlasovalo, protože intro chcete, 15% protože ne, takže ten poměr je asi dost jasný. Pak se tam přehrálo 5 inter a vy jste se z nich měli vybrat jedno, který byste ve videích chtěli vidět. Vyhrálo to tohle 3Dčko. Sorry, ale kdo v roce 2019 používá 3D intra, to... Já točit Minecraft a bejt rok 2014, tak si ho tam s klidem dám, jo? Přece jenom trošku jsme se posunuli, teďka už frčí 2D intra a já mám jedno hrozně hezký 2D intro, který jste si vyhlasovali hned jako druhý nejoblíbenější a to je to, který se přehrálo na začátku videa. S tím, že jeden týpek v komentáři napsal něco jako tohle intro je hezký, ale mohlo by být v oranžové barvě a vysedělo s pozadím za tebou. A já jsem se pak koukal na to intro, který dneska běželo a říkal jsem si, ono je totiž originálně černobílý a říkal jsem si, to je strašný umíráček, tak to fakt oživím tou oranžovou, tak jsem tam hodil trošku tý oranžový, já jsem ho nevyráběl to intro, takže zase jako nemůžu tam měnit úplně všechno, ale barvičku ještě změnit umím. A to jsem teda změnil na oranžovou a mě se to líbí, doufám, že se to bude líbit i vám, pokud jo, tak budeme všichni spokojení. To je prostě intro, nechme intro intrem. Dneska tady teda máme největší opening číslo 3 nebo 4, já nevím, já to takhle mám chuť nazývat vždycky. Vlastně ani nevím, jestli tohle video skončí s názvem největší opening, ale jako je to největší opening, protože 136 jsem ještě nikdy nenazbíral. Přemýšlel jsem, že bych to ještě dotáhl na těch 150, ale říkal jsem si, že už na to nemám sílu, už prostě nechci čekat, už chci upgradeovat, už chci zase nějakým způsobem ten svůj account posunout. Takže tady máme opening. Teďka. Já doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Samozřejmě chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za podporu. Vás to musí tak štvat. Sorry, mám hroznou energii. Já jsem týden byl teďka pryč, týden jsem byl v háji, jo. Já vám povím, až budeme otvírat česky, protože to bude nuda. Dneska. Když budeme otvírat čestky, tak si budeme povídat, nebudu to timelapsovat, protože je to úplně zbytečný záběr. Vás už musí hrozně nebavit ty keci, když říkám, že vám děkuju za podporu, nebo že u minulého videa bylo tolik lajků a takhle. Nebudu si říkat o žádný lajky, ale určitě si řeknu o odběr, protože pokud ještě nemáš přihlášený, tak mi ho prosím pěkně přihlaš. Pokud chceš, tak si můžeš zakoupit můj merch, který najdeš pod tvým odkazem v popisku nebo tady nahoře na kartě. To už je z úvodu všechno, jdeme se konečně vrhnout na ten hrozně dlouhý a vyčerpávající opening. Přemýšlel jsem, jak to ještě zdržím, oči vám ještě povím, ale jdeme rovnou do otevírání těch čestek, je jich tady teda 130, tak začínáme tou první čestkou. Budu to fakt hrozně rychle proklikávat a budu vám do toho něco říkat, protože co jsem si tak pouštěl minulý video, tak minulý video bylo asi z 50% jenom o tom, že jste poslouchali hudbu a koukali, jak timelapsově otevírám čestky, což jsem usoudil, že asi není úplně vhodný content na 100 000 youtubera. Fuj, hej, já se tak nerad nazývám youtuber, to je úplně, já se to stydím pomalu. Já jsem content creator, nejsem youtuber. Tak, mám hroznou chuť to komentovat. Já jsem strašně dlouho neotvíral žádný čestky, ale není tady co komentovat, takže prostě otevírám. Jestli tam bude něco fakt zajímavého, tak to samozřejmě zmíním nebo se u toho pozastavím. O, můj bože, event tikety. Schválně, ještě se chci podívat na jednu věc, jo. To není, že bych chtěl zdržovat opening, tahle věc mě fakt zajímá. Mám tady level 50 pack oferku, kterou fakt nebudu kupovat teďka. A ještě 3 tokeny. Šance na to, že vám padne legendárka, se údajně mění s postupným otevíráním čestek. Teď mám 0,0768. Budeme otvírat dál, uvidíme, jestli to číslo nějak hejbne na konci videa. Víte, dámy a pánové, já jsem se teďka flákal týden v Anglii. A nevím, jestli jste to nějak zaznamenali na aktivitě na YouTube, ale rozhodně jsem nebyl aktivní na sociálních sítích, já jsem se jenom předtočil videa na YouTube, ale na Instagram jsem vůbec nic nedával. No a to je vlastně jediná sociální síť, kterou mimo YouTube používám. Na Facebooku jsme všichni zapomněli, můžete mi schválně napsat, jestli ještě používáte Facebook, nebo jestli tu síť taky tak nenávidíte, hezky ze srdíčka, jako já. A ani jsem se nekoukal na možnosti brawlerů, který by mi mohli padnout, ale já budu šťastný už jenom z těch coinů, to je fakt, já mám hroznou radost už jenom z těch přibývajících coinů, mě to úplně stačí ke štěstí, fakt že jo. Ale chci upgradenout rozhodně Franka. A takový ty brawlery, Boa, takový ty brawlery, který mám opravdu na dvojce, trojce, čtyřce, pár jich tam totiž mám, a jo, měl jsem se fajn v Anglii. A když nad tím tak přemýšlím, domy a pánové, tak já jsem zjistil. Všiml jste se někdy, že vy o mě vlastně vůbec nic nevíte. Ale jakože fakt totálně, já jsem prostě náhodný týpek z internetu, co točí Brawl Stars. Vy vůbec nevíte, kdo jsem, vy vůbec nevíte, co jsem zač. V minulém videu z Brawl Stars jsem zmínil, něco jsem řekl, protože jsem byl ve hře a něco se mi tam nepovedlo a řekl jsem něco jako, tak to se ti fakt povedlo, Honzo. A úplně lidi v komentářích se mohli zbláznit, že o můj bože. Ty seš Honza? A já, no, jako jo, já jsem Honza. Sorry, ale bonus item z 8 gemů z malý čestky. Wow, ok. Člověk, když se na ně fakt zamyslí, vy o mě vůbec nic nevíte, protože prostě Ask videa netočím, nebo... Já jsem Ask videa točil třeba 3-4 roky zpátky, nesnažte se je najít. Ne,
Já vím, že jestli za pár dní otevřu YouTube komentáře, tak tam uvidím, že mi 3-4 roky starý videa začnete komentovat něco jako kdo sleduje v roce 2019, to jste celý vy. Ale ty videa vám fakt nedoporučuju a moc dobře vím, že když jsem tohle to řekl, tak tam teďka všichni půjdete, ale nebojte, v blízký době určitě někdy mám v plánu udělat další reakci na stará videa, protože je jich hrozně moc. Myslím si, že je to kvalitní a luxusní content. Token Doublery, konečně něco zajímavého. Pokud mě chcete alespoň trošku poznat, tak mi minimálně můžete dát follow na Instagramu, který máte teďka tady dole, protože je to mnou nejvíc používaná síť hned po YouTube, jenom vlastně ani nepoužívám. Například můj Twitter, dámy a pánové. Přihlásil jsem se před asi měsícem na svůj Twitter účet, kde jsem nebyl přihlášený tak 3-4 roky. Takhle vypadal můj popisek na Twitteru. Pokud chcete, můžete mi samozřejmě dát follow i na Twitteru, i přestože tam vůbec netweetuju, nebo jak se tam tomu říká, pro mě je to taky taková méně používaná síť. Ty lidi jsou tam vyspělejší, jo? Tam jako fakt nenajdete 5letý děti, které tam budou posílat to, kolik kilů dali ve Fortniteu. Jo, co bych vám ještě řekl, už jsem asi v půlce openingu, jo, už jsem za půlku openingu, zatím nepadlo vůbec nic zajímavého, ale mám goldy a za goldy se bude moc upgradeovat a bude to super. Těším se na upgradování brawlerů, fakt, protože to je hrozně důležitý prostě. Dneska tady nemám žádnou větší čestku, já tady mám prostě ani... Nemám tady ani megabox a tady nemám prostě nic. Ale věc, kterou jsem se opravdu dočet. Ne, že bych teda nějak jako studoval mezi tím, co jsem nebyl na YouTube. Ale zjistil jsem, že vlastně s postupným otevíráním čestek se zvyšuje vaše šance na legendárku, což znamená, když otevřete 200 boxů a nepadne vám legenda, tak ta šance bude už jako poměrně vysoká. Když říkám poměrně vysoká, tak je to třeba 0,5% nebo tak něco, ne-li míň. A v moment, kdy vám padne nějaký brawler, dám příklad teďka, padne vám legendární brawler, tak se šance na legendárku strašně sníží a vy budete muset otevřít zase pár set boxů, než se dostane do bodu, kdy vlastně budete mít zase nějakou vyšší šanci na tu legendárku. Poslední 48 boxů, token doublery jsou super, mám pocit, že jich mám teďka 600 jenom z téhle čestky, spoustu tiketů jsem dostal, ale fakt jakože hrozně moc tiketů, takže teďka je zase budu moc použít, s tím, že jsem si všiml, že tady je teďka zase nějaký robot, nějaký, nevím, jestli, ne, roboram byl to nebyl, ale já se kouknu schválně, boss fight je prostě jediný special event, kde nemůžete použít víc jak jeden tiket, takže prostě tyhle eventy nehrajou. Ku příkladu teďka, když mám 49 tiketů, tak nechci zapnout 49 her, ale radši si zapnu třeba 4-5 her, protože můžu zapnout 2 po 20, jednu po 5 a 2 po 2, nebo jak ono tam je, já už to přesně nepamatuju. Takže takhle, další tiket, jo, prostě tady to fakt sviští. 0,768 to bylo, že jo, já se musím podívat, protože jako, já hrozně doufám, že se to číslo nějakým způsobem změnilo, protože otevírat jako tolik čestek, to není žádná sranda. Zvýšilo se to, opravdu se to zvýšilo. Zvýšilo se to o jednu setinu, jo, skoro přesně. 768, tak mám 864, ale ta jedna setina tam dělá fakt jako dost. Takže další token doublery, yes, z těch mám fakt radost, upřímnou. Mám hrozný nutkání koupit si jeden megabox, protože prostě vždycky, když mám nějaký opening, tak prostě chci mít alespoň jednu lepší čestku. A jednu větší šanci na legendárku, nebo na nějakou lepší kartu. A ještě 30 čestek, event tikety, event ticket, mám jich hodně, nepotřebuju. Novýho brawlera mi dejte, prosím. Si myslím, že tady ten opening skončím s šancí na legendárku 0,09, ale my si neuvědomujeme, nebo já jsem si asi jako neuvědomil vlastně, jak moc málo to pořád je, protože ta šance na legendárku je pořád 0,08, což znamená, že pokud jich otevřu třeba těch boxů ještě, já nevím, 100-200, tak teprve potom se dostanu na bod, kdy šance na legendárku z megaboxu bude 0,1, což je ze 100%, že jo, 1000. 0,1. Což znamená, že bude šance, že v jednom z 1000 megaboxů bude legendárka. Upřímně, seriózně, Supercell, prosím, jak má člověk, co chce, já to nejsem, jak má člověk, co chce hrát tuhle tu hru fair to play, nazbírat všechny karty a tu hru si pořádně užít, to je nemožný, to prostě, já vím, že je to všechno o štěstí, ale kdyby mi aspoň jako content creatorovi, teď jsem chtěl říct youtuberovi, boostli tady ten account, abych měl větší šance na legendárku, nebo tak něco, tak by to bylo fajn, jo, ale... Sakra, když mám ty šance stejně debilní jako vy, takže si stěžuju. Poslední 20 čestek, pustíme si hudbu, já už to chci mít fakt za sebou. Tuhle tu část prostě rychle proklikám. Kámo, to si děláš? Jo! Nebudu přihajpený zbytečně, nebudu skákat ze židle, nebudu tady dělat stojku na stole. Yes! Tak tohle... 100 boxů jsem musel otevřít. 100.
plus minulý opening, tam bych bylo asi 110, tam nepadl ani jeden nový brawler. Tuhle tu hnusnou brawlerku, ne, tady je super, tady je opravdu super brawler, jo. Jsem musel otevřít přes 200 boxů. A teďka, jelikož mi padl docela jako vzácný brawler, protože mytický brawleri jsou sakra vzácní, mi ta šance na legendárku spadla tak na 0,000000007. Tohle je, dámy a pánové, Tara. Padla mi Tara a já z toho mám tak velkou radost. O můj bože, posledních 17 čestek třeba mi padne ještě něco. Teď je ta šance tak brutálně nulová, to už není ani možný. Já už jsem ani nedoufal, to už bylo, jak jste mohli vidět, já jsem prostě pustil hudbu s tím, že prostě otevřu si posledních 20 čestek, nic tam nemůže být, já jsem to úplně vzdal, ale úplně totálně, protože když máte 120 čestek, to jich otevřete a nestane se vůbec nic, tak těch 20 už ztratíte veškerou naději, opravdu. A já jsem ji ztratil možná moc brzo, ale tenhle ten opening je tak brutálně dobrý. Nebudu otvírat megabox, já to nepotřebuju, já jsem prostě už šťastný, teď mi ještě padly nějaký powerpointy na Taru. Další token doublery, něch padlo třeba už tak 1000 z tohohle openingu, což prostě má hodnotu 50 gemů, plus mi padaly gemy. Další token doublery, já jsem zmínil, že bych chtěl boostnout account a 30 vteřin na to mi padla Tara a pár vteřin na to dvakrát token doublery po 200. Poslední dvě, 5 gemů může být, parádní. Plus tam byla ještě ta jedna česka s 8 gemama, to si pamatuju, ta byla naprosto úžasná. 8 gemů z jedné čestky, 8 gemů má velkou hodnotu, když si to přepočtete na koruny. A tohle to byla poslední čestka. Já mám 4100 goldů. Dámy a pánové, já vás vezmu do shopu. Podívejte se prosím pěkně, kolik má hodnotu 4100 goldů. To má hodnotu odhadem tak 500 gemů. A 500 gemů si koupíte za asi 600-700. Já tady teďka hrozně plácám, úplně náhodný čísla, jo. To je prostě hrozně moc. Pokud jsem někde nějak zmínil na začátku, že dnešní video bude o Sakura Spike, tak jsem si jenom dělal srandu. Dnešní video bude mít na clickbaitu Tara a opening. Sakura už se mi tam nevejde. Sakuru se necháme na příště, dámy a pánové, jdeme si to ještě rychle poupgradenout. Shelly může jít na osmičku. Další brawler na osmičce, už jenom jeden level a bude tam star power. Odemknutelná, ok? Tam ještě musí padnout, to bude ještě taky hrozně dlouho trvat, ale Shelly dávám na osmičku, vůbec nad tím nepřemýšlím, Shelly je skvělá brawlerka. Já vím, asi jako já ty goldy hrozně rychle rozfofruju, ani nad tím nechci přemýšlet. Ono tady stejně není moc. Ok, je tu dost věcí, které můžu upgradenout. Franka jsem dostal na 4, hned je to o něco lepší. Mortis, můj milovaný, může jít na 4. Co? Na 6. To je můj druhý mytický brawler, pokud byste nevěděli, hned po Taře. A Karla, Kájo, tak jo, tak tě teda taky zvednu. Bo může jít na 5, El Primo může jít na 7, vítám tě na 7. levelu, Brock může jít na 7, tebe mám taky docela rád jako brawlera, Nita, mám 1500 goldů, což znamená, že ještě můžu zvednout asi 3 brawlery, Daryl a Penny, jo, no. Zvedl jsem netu, protože si myslím, že si ještě nějaký využití najdu s ní, to znělo možná divně, ale určitě si s ní ještě někdy v budoucnu zahraju, protože Nita přece jenom není vůbec špatná brawlerka, dají se s ní zahrát úplně super hry, takže si ji nechám do budoucna. To je všechno, 170 gemů, takže jsem si vydělal nějaký gemy, vydělal jsem si hrozně moc goldů, zvedl jsem svůj account a padla mi tady nádherná nová brawlerka Tara, kterou tímto vítám v rodině, hned si takhle nahodím, kouknu se na ní, prolínem si 360, paráda. Máme odemčenou Taru. To by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud je, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem nebo odběrem, který se můžeš teďka dolů kouknout, jestli jsi mi přihlásil, protože pokud ne, tak to koukuji rychle napravit. Nebo si můžeš koupit můj merch, který najdeš dole v popisku pod prvním odkazem. Já se na to těším zase u dalšího videa. Děkuji hrozně moc za skouknutí tohohle z toho videa a těším se na vás zase příště. Mějte se krásně a ahoj.